Hlásíme se vám z Ústí nad Labem, kde došlo zřejmě největší koncentraci běženců na českém území. Ti se zde začali scházet na Mírovém náměstí již před 15. hodinou. Běženci pocházejí ze všech možných koutů světa, je tady spousta rodin s dětma a městská doprava zde byla zcela ochromena. Běženci, aby byli pod kontrolou, jsou registrováni tím způsobem, že jim na trika byla připevněna čísla. Někteří běženci jsou nervózní a přišlapují, jiní se zase protahují různými cviky po dlouhé cestě sem, ale vesměs tady v Ústí vládne dobrá nálada. Asi to bude tím, že německá hranice je prakticky za rohem. Ale taky v Ústí je tady o běžence dobře postaráno. Z hlediska materiálního zabezpečení, jak je vidět na značkové obuvi a čistém oblečení. Jak se zde bude situace dále vyvíjet, vás budeme informovat v dalším. Dobrý den, znovu se vám hlásíme z Ústí nad Labem. Kolem 15. hodiny zde zřejmě proběhla zpráva, že Německo přijímá pouze určitý počet běženců. Ti, jak se to dozvěděli, začali úprkem běžet směrem k německé hranici. Dospělí nutí k běhu i děti. O dalším dění zde ze severu Čech vás budeme ještě informovat. Jo, jste se běželi. A opět se hlásíme z Ústí nad Labem. Drtivá většina přihlížejících běžence hlasitě podporuje a tleská. Další solidární občané jim podávají kelímky s vodou a navlhčené houbičky. Na tomto případě se jasně ukazuje, že Češi jsou na straně běženců a ti jsou zde vítáni, když Česká republika pro ně není cílovou stanicí. Postup běženců budeme dále sledovat. A opět z Ústí nad Labem. Stojíme zde na Střekovském břehu řeky Labe, kde zmatení běženci něco zjistili. Vedoucí skupina uprchlíků zjistila, že běží opačným směrem, než je německá hranice a nezbývá jim, než se tady otočit a běžet zpátky. Ještě se vám přihlásíme. A máme další novinku z Ústí nad Labem. Běženci zde narazili na zátarasy k německým hranicím. Kvóta počtu běženců našich severních sousedů byla zřejmě vyčerpána a koridor je stáčí zpět do centra města. Na protažených tvářích běženců je vidět, že to nesou nelibě. Jak to dopadne, se vám ještě přihlásíme. Dnes naposledy se vám hlásíme odsud z Ústí nad Labem. Běženci se zde již neshromažďují. Od našeho dobře informovaného zdroje jsme získali zprávu, že první tři, kteří uposlechli výzvy organizátorů, obdrželi jakési záchranné balíčky v podobě nafukovacích kruhů a obřích pohárů na vodu z drahých kovů. Ostatní běženci je pokojně následovali zřejmě do utečeneckých táborů. V centru města byl jen nepořádek a nečistota. Úklidové čety zde dávají všecko do původního stavu. Jestli nám to situace dovolí zítra, tak se přihlásíme z ostrova Lesbos. Pro televizi BLB Kuba Zamotal a Tomáš Těžký.